Čau lidi, vítám vás mého prvního videa. Dneska to bude unboxing myši a bezdrátových sluchátek. Máme tady ten balíček. Takže máme tu dvě věci. Máme tady myšku bezdrátovou a bezdrátový zajímavý sluchátka. Já bych asi začal těma sluchátkami. Tak, tady je papírek, asi návod, nepotřebuji. Nabíječku, USB-C a samotný sluchátka. První ASMR. Tady. Jeden a tady ještě nahoře druhý. Tak si tady dáme na stranu. Takže máme tu sluchátka. Nevím, jak se jmenují, ale vypadají trochu jako AirPody, jo? Akorát černý. Já nevím, jestli jsou černý ty AirPody. Asi ne. Zkouknout. OK. Vypadají dost jako AirPody tady nahoře, akorát, že ty AirPody mám pocit, že jsou delší, jakože. OK. Nic není. Tak. No, nic, to prostě vyřeším později. A budu natáčet Minecraft, takže tam vyzkouším i ty sluchátka, i tu myšku. Takže si dáme zpátky. To druhý. Jdeme na myšku. Nic jsem na myšku. OK. Tu myšku jsem si taky koupil z toho důvodu, že tady na té myšce, teď já nevím, jestli to je jakože takhle na víc myškách nebo ne, ale já jsem zvyklý, že tady mezi těma dvouma tlačítkama tady na straně, tak je jako mezera. Právě ta myška nemá, takže se mi to občas prostě takhle staklo a něco se prostě stalo. Ano, vlastně se rejpalo to, takže to mě taky stralo, takže konečně mám novou myšku i funkční, takže tu jdeme unboxnout. Okay. Wow. Vzal jsem si bílou s černýma doplňkama, že moje klávesnice je jakože skoro bílá a černý nějaký doplňky. Takže jdeme se na ní kouknout. První samozřejmě vyleze myška, která je crazy už, takhle jenom v obalu. Samozřejmě nabíječka na to. A návod, který nebudu potřebovat. Normální USB-C kabel prostě. V boxu už nic není. Ten box je teda hustý, jakože musím říct. Takhle se jenom na něj kouknout. Mega hustý. Jdeme na tu myšku. Takže otvírá se zepředu. Wow, OK. Wow. Ty kráso. Je to teda bezdrátová. Bílo-černá jako myška. Wow. Kámo. To vypadá jako, že ta myška, no já ji tam dám prostě jakože. Wow. Světla je tady podle mě taky. OK, kámo. Je třeba, OK. Je třeba mega pohodlná. Kolečko funguje, to taky funguje. Všechno funguje, jak má být. Tak. OK. Já si to tady jdu uklidit. A je to kratší video teda. Já jsem jenom chtěl unboxnout tady takový dvě prostě malé věci, které jsem fakt potřeboval. Ale jsou to důležité věci. A jdu natočit teďka to Minecraft video. Takže tohle bylo takový krátký. A pak teďka natočit to dlouhý video, i kde vám dám recenzi na ty dvě věci, protože s těma to budu natáčet. OK? Kdybyste tady dělali follow a like, byl bych mega rád. Tak jo, já se s vámi tady loučím. Dejte follow a like, byl bych moc rád a čus.